Čau lidi, vítám se vašeho prvního videa ze hry Metin 2. Fíka je tady se mnou. Kuba. A co budeme dělat? Dneska si zajdeme do druhého města. Já tam vám musím udělat nějaký quest ještě, takže se tam rovnou pak doběhnu. Budeme expit a budeme ničit prostě nějaký metiny, budeme dělat hovadiny. A já jsem level 8. A když to máš jedno, se ti budou bát, vole, teď bereš s tím vlčím drápy, nebo co to je, bereš jako prase, tak jdem. Tak jo, ale já jsem pomalejší, tak počkej, kam jdem? Jako na mě mít tady ty věci, jako to je docela hodně. To je. A jak jsem hrát aspoň za něco. On je nějaký pomalej, ty vole. To je dobře. Ale cestou zabijeme pár mobů, tak chci už být level 10. Nejsi 8, vole. No já chci být level 10. Tak já tě exmu, pokud tady najdeme nějaký metin. Ne, prostě jdeme. Hele, sraz bziku. Kde? No jo. Co tam dělají? Možná. Jaká lolina. Zkusíme beru. Ne. To mi My už nedělej. se tady asi 5 let pokoušíme zdolat beru. Ale tak víme, že jsme samozřejmě 8, 15 a to je snad logický, že beru nedáme, ale pořád to zkouším. Jako Teda, ty tam fakt jdeš, jo? jo. Já ho teďka rozbiju, ču na to, jo. Jo? Jo. Tak se ukáž. Tak já... Kurva. No tak dobrý, to tak trochu nevyšlo, ale Ondro, zdrhej, jdou po tobě. To vím taky. No tak to trochu nevyšlo, a radši budeme expito, bude i lepší. No, už to je v pohodě. Kurva. Jsem strašně pomalej. Já taky. On mě dohodí úplně jak chce, ty. Potřebuji tady na expit. Já za chvilku budu level 9, takže... A stejně budeš mít pak questy, ale to si pak uděláš za kamerou. Tak jo. No, až tu dům ještě mám. Ten Likán má strašně dobrý skilly a luxusní, že jo? Jo. A to Doporučuji vám si Office stáhnout, jako. Si to budete hrát dlouho, ale je to prdel. A mohli byste si zahrát s námi třeba? To jo. Uděláme... S takovýma zerantama, vole. No tak když se to někde udělá nový. Tak a uděláme si třeba třech. Jo, jak se bude jmenovat. Ty jsem, vole. Ty jsem. No, jako... Mé jméno snad vidíte. Si mě když tak můžete přizvat, jako když budete chtít. Počkej na mě, já si tam taky buffy. Co děláš? Co je? Ty píšeš pozdraví do videa, jo? Myslíš, že někdo pozdraví? Já myslím, že ne. No, vidíš to. No a prostě jsou nezdvořilí, že jo? Já jsem teďka před chvilkou jsem si chtěl vylepšit to zbraň a spadlo mi to, tyjo. Jako vážně. No jako vážně. To nasere. Je to na sebe, no. Je to podle... A tohle bude možná tak kratší video, protože je to, že jo, první to video, že jo? Jo, je to první video. Aha. Co nedáš? Já dám všechno, vole. Tak já ti pomůžu. Tak to bylo lehký.
Jsem ani docházet nemusel, vole. Ne, asi. Jo, ale toho likána, nebo co to je za sračku, toho vám doporučuju. V začátku to je totální píč, ale, No. pardon, ale Tam nejde. pak když uvidíte ty skilly, tak jste trošku pomáhání. To já jsem dneska opět začal hrát poprvé. Si dáš prdel? Já myslím, že už hraješ dřív. Hrál jsem, to bylo ale asi před několika lety. A že jdeme špatně nebo dobře? Dobře, jdeme. Že to bude docela daleko. Ne, asi. Hele, hladový modrý silný vlk. Co? Kde? Tady. Jo? To potřebuju. Já zatím tady neberu nějakou skupku. Tak neber skupku, no. Já to potřebuju k úkolu. Jo, to vím. Ale nepište, že... Ale jinak. Co? Jako někdo z vás určitě zná Metin 2 Office. Jako to je snad jasný, ale... Jo, jsme ve žlutý říši. Jsme ve žlutý říši a... Nás potkáte, chodíme ještě do školy. No prostě, no. Ne, jo. To jsem tak pomalej. Jo, já jsem udělal level. Spíš já tobě. Tak co si mám vylepšit? Dej si ten vlčí dráp. No tak jo. To ti přidává jako damage jako teda spíš jako hodnotu útoku. A tak jdeme do té druhé země to hledat. A co to bylo? Co? Aha, to byl ty, já jsem si říkal, co to bylo. Myslíš, že to zdravěj? Jo, budou muset. Dostanu bánu, takže jo. Jo, jinak dostanou bánu, vole. My se jako GMka. Jo. To v 9 ale 15. To úplně nejlepší. Už jim to nepiš, oni ty nepozdraví. Vypni to, ty vole. Tady pozdravte do videa. Vypni to. Jako, to je trošku divný, ne? Se na ně. Kam jdeme vůbec, ty vole? Já Jdeme nevím, úplně špatně. to mi teďka došlo. Já si zlepším. Jdem do druhý vesnice, jo? Já vím, že nejdem do 8. No jako do 8 asi chodit nemůžeš, ale třeba ty kultura, teď jsem 15. No, to je 15. Co já s tím jako? A proč jsi tak rychlej, to mi řekni, jo? Nevím, Nemyslím, jak já to mám vědět. Hele, Metin, jdem do něj. já ho ještě nevidím. Nebuď bezhlavej. To nedáme, kámo. Já vím, budeme to tady mlátit půl hodiny, ale nějaký expy z toho budou. To doufám. Ale víš, co bychom mohli udělat? Co? Dojdeme do tohoto druhého města, tam vlezem, pak to pozastavíme a pak se budeme natáčet, jo? Jo? Protože já si budu potřebovat ještě něco smazat. Ale ne, to ne, jdeme prostě do toho města, do tady nebudeme. Tady jsme v půlce Metinu, než domlátíme. No, tak jo. Kámoš tam má jako ten Onyx 1, 2, 3, tam má trochu hodně věcí na ploše, takže jako
Se nedivím, kdyby se mu to sekalo. No ani se mi to neseká. Já zkouším hodně hra, sekají se mi ale mety, ne? To jsem docela jako rád. Tak mě to strašně teďka chytlo mety. On by to ani nehrál, kdyby se mu to neřekl, ale Dostal jsem nějakou větší kožešinu. já taky. Kožená kapuce, jo, se hodí. Hurikán. Ale No. já mám brnění na likána. Hm. Od 26. A dáš mi ho? Jo. Tak mi ho dej. Peníz. Plátnové, tak to beru. No. Uka. Já ty metiny se vyplatí. Já jsem teďka dostal brnko, který potřebuju, aby jsem pořád neměl to mnicha. Hej, ale tak to bylo pěkně luxusní, jo? To brnko, já myslel, že není naliká na jiný. Já taky ne. A vůbec jsem to nevěděl, teda. Ale jinak. Prostě dojdeme do té vesnice, tam si to chvilku stopneme. A tak jste to věděli předem, co se stalo. Jste si nemysleli, že se to vám seklo. No. Prostě je to tak, jako tak. A proč jsi tak rychle? Já to prostě nechápu. Kde se rychleji, vole. Kolik vážíš? 5 kilo. Víš, že jdeme špatně. No jo. Já jdu špatně. Ty než tam doběhneš, tak já tě předběhnu. No, Svánět, co myslíš, předběhnu tě? no předběhneš. Kolik máš to rychlost? Málo. Já mám 12 pohyb, nebo 36, no. Já jsem pohyb, protože chci být rychlej. Až prdel, vole, já tě doběhnu. Ale jinak další video možná vyjde tak za týden. No, možná... Možná i díl, ale teďka řešit nebudem. To se uvidí ještě. Podle toho, jak bude čas. A jak půjde škola? Ještě 3 měsíce a jsou prázdniny, víš o tom? Vím. To budeme mít hodně času na natáčení, viď? Ale hodně. Si představ, kolika budeme za 3 měsíce. No. Je to ofik, tak já nevím. No, tak 30 budeme určitě. Když to budeme hrát, tak jo. A když se na to vyserem, tak asi moc ne. No ale já tady umřu. Neumřeš, tak proč jsi do ní chodil? Protože jsem neptal. No, tak. Já si musím vylepšovat tu rychlost, to je nemožný, jak si pomalej. Tam budem. Já už vidím portál. Já taky. A dali pozor tam nějaký s těma lukama. To je jedno, to je ne. Jsou jedno, ale tady byl likos. Tak to nechci vědět, co to je. Tamhle. Ne, nejde, já tam nejdu. Já tam jdu. Čurák už sere, vole. Já jdu do toho města. Tak tam na mě čekej. Když tak přijdu a když tak ne. Tak už jsi mrtvej. Dobrý, no. Ubral jsem mu docela hodně, ale... Ale proč jsi offline? Nejsem fajn. A nejseš. Já jsem se přemístoval do toho. My to video ukončíme a pak uděláme další, jo? Ne, stopni to jenom. Tak jo, no, tak my se hned ozveme a čau. No. Stopnu co?